Reset! Listen. No, to se odráží trochu jinak, no. Thank you.
Pětka. Je to hrozný krosček dozad. Je to prostě hrozný krosček dozad. Já jsem do toho nedal sílu, já jsem mu jenom trefil tady, že jsem jenom pohledu to vypadalo, že zotrefil prostě hrozně. Ale fakt jsem nedal sílu ani. Dobře, tak v tom případě promiň, ale stejně jdeš. Krosček, 2 minuty. Krosček. Golí. Gol. A teď otázka, kdo nahrával. Buď to 20 nebo 10. Já nevím, tak si vyberte jednoho. Umíš to smazat? Ten trest, jestli umíš smazat. Ty piču. Na gól a 41 nahrávka. No, teď už jsem to zapomněl. 31 gól a 41 nahrávka.
Pojď ven, jo. Take it outside, outside. Jdeš mu po nohách, ty vole. Ring off. Just like. Set.
set. Set. Rovnoměrně, equal, equal. Reset! Set. Set.
set! Sedevet. Pull it out, boss out, boss out. Reset! Ja, aber ich dachte, das war gut.
Cože? To nebylo tam nějak problém. Set! Boss out. Reset. Set.
Piset! Potom. Set! My time! Celý vět gól a 4 nahrávka. Vyset! Down. Set.
20. Set. Proč tebe nezůstal, ty vole? Proč běžel do útoku? Jedička. Jedička gol, ano. Set. Set.
set. Jsem to kompenzoval, ten váš měl nohu za lakrosovou hlavou. Aha, ok, dobrý. Jakože přiklopil a to nohu přes. Začal takhle přes, on musí mít za hlavou. Jo, jasně. To je alchymie, ty fejci. Illegal substitution. Set goal a nahrávku nevím. Set. Reset.
taky vidíš píču tady odsaď, prosím tě, vole. Já nevím, co to bylo, ale to bylo zdivý. Tohle byla ta hrozná pořád. Hlavně chytej, ať už je hrubej, jo, už jí víc nedostaň, já, prosím tě. Tak jste měli takhle tady vítězný gol. Takhle gol, 29 nahrávka. Oh!
Vyset! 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 Uber. Set. Set. Teďka držení. Útočej, genau richtig. Držení, 2 minuty. Držení. Poběž, já vím, že vás málo, ale poběž. Takže si chceš, aby běžel, mě furt nevyučil, jestli nás osu. Chci právě odpočineš. Golíp. Set. Shot. Set. Thank you.
Just take it. Set. Už se hraje hrubej, teď je tam dostal kolik chceš, vole. Down. Set. Boss out, boss out. Reset. Keep it low. Bude ještě zajímavý. Máte nějaký balónky tady? Nebo už ne? Jo, tak aspoň jeden. Děkuji. Set! Down.
Set. Boss out, boss out. Set. Set. Co to vysoko, vysoko. Crosscheck, 2 minuty. Crosscheck. Reset! Evros reset! Reset! Play, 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 play! You good? Goalie, pause here. Bravo, dole, bravo, dole. Ten kolon. Pět gól a 31 nahrávka. Je to
set. Můžeš, jo, pojď, pojď. Čep, čep, ty set. Set. Stay with back, stay with back. Easy. Let it go, let it go. Keep it equal. Equal, equal. Sorry. Oni ho dali. Co? Od čeho se to odrazilo, myslíš teda? Teď byl novej, vole. Teď byl novej, no. Já ho teda nedal, ale byl... Já myslel, že říká, že nevím, vole, jak by mu byl dobrý. No mě to přijde, že strefil bok. Takže já ho nedával, ale oni nahoře ho dali, no. Tak sorry. Což čurá. Já můžu? Ne. Set! Červená, nedovolný střídání. Go on, Chris. Face off.